Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dlouho video nevyšlo teďkonc a toto video bude hodně speciální, protože dneska stěhuju Haga do jiný stáje. Ty jsme přijeli na koni a jdem naházet moje už zbalené věci do auta. Ještě ty sedla někam. Vůbec nemám úplně narvaný auto, že jo? Vůbec nemám asi tisíc věcí. Ohledně mýho stěhování asi ty konc máte úplně v hlavě zmatek. Tak jenom pro začátek bych chtěla říct, že mi to tady bude fakt chybět a že to místo tady úplně zbožňuju. A kdyby to bylo vlastně na mě, a ono to je na mě, je to prostě z logického důvodu tohleto moje stěhování. Stěhuju se z důvodu toho, že do této stáje, do stáje Urban, dojíždím hodinu a půl autobusem a aktuálně 50 minut autem, protože jsou všude různý semafory a tak. A prostě já to časově nezvládám, proto teď nebyly videa, proto teď nejsem u koní tak často a je to pro mě hrozně těžké to zvládat, takže jsem se rozhodla, že se přestěhuju. To, kam se přestěhuju, tak uvidíte. Potom to vám ještě nechám jako překvapení. A tak no, jinak stáj Urban je skvělá stáj. Nemám tady prostě s ničím problém, jenom s tím, že to je hrozně daleko. Je to jednodušší. Hagina vůbec netuší, že co toho odvedu teďka z toho výběhu, tak už se sem nejspíš nikdy nepodívá. To je smutný. Koni, jak to máš tu ohlávku zase? No, no jsi úžasnej, šikovnej, že tohle dokážeš udělat. Hak is nic netušit, stále. Jsem vám měla natočit, jak to tady vypadlo předtím, ale kdo mě nějak sleduje, tak asi ví, jaký jsem tady měla svůj růžek a jak vypadla tohle moje polička a celkově to sedlovna tak vypadá hrozně prázdně. Skřínka je prázdná. Tadá. Takže oficiálně mám všechno zbaleno. Auto kompletně plný. Je taková jako škvírka tady, abych viděla dozadu. Jinak jako fakt nemám málo věcí, co vám budu povídat. Teď nemám žádný svoje eskadronky, protože všechny jsou odvezený v Equiservisu na vyprání. Takže tam nejsou ty dečky, že jo. Kdyby tam byly ty dečky, tak jsme úplně v háji a nevejdem se ani za nic. Binku, něco je krásně. Tak jako všichni naložený, protože to bylo docela rychlý, tak tady mám natočený. Ale naskočil docela rychle a na první pokus, čehož mám radost. No a my vyrážíme do nové stáje. Doufám, že jste všichni zvědaví, do jaké stáje se budu stěhovat. Možná z vás, nikomu z vás by to mohlo dojít, kam se budu stěhovat. Pak mi když tak můžete napsat do komentáře, jestli jste tušili. Tohle tam je nejde, ty vole, v tom výběhu. Ojeje. A teď má jen růžový svět. Ale jak mu to sluší, oni ukazují, jak se na to jak jsou sladěný, to vůbec nekochopí. Jo, no, čum na to. Ona se zůstala úplná, ty vole, nějaká koňská modelka, co to má by znamenat. Tohle mě fakt překvapuje. On neví, co se děje. Tak i se s tím nic netuší. Ahoj. Kdy pak to jsme? Aničko, už to nejsou tady? Jo, už jsem. Už jste řekla? Už se to můžete. Já točím vlaky. No, no to jsem si všimla, když ho natáčím. A Goušik je zabydlený a my jdeme asi zabydlovat věci nějak. Máme komunikativního kamaráda. Zdravím.
Já jsem tady taky. Telefon. A tohle je tady taky. Ono mi právě zvládá. Další video Golden Dress. Let's. Takový překvapení. To jsme i pro překvapení Běrabu. Co se to dělá? Na druhou stranu. Kuba, běž pryč. Dámy a pánové, takže, jak můžete vidět, už tady mám celou partičku. Svou partičku. A Já se nepatřím, ale přestěhovala jsem se teda do stáje, kde má koně tohleto zvíře. A taky je to stáj, kde jsme byli kdysi dávno, my tři, já, Mika a Ančí, a vlastně jsme se tady začali bavit. Pamatujete z vlog 0? Jo, byl tady točený vlog 0, takhle. Vlog 0? Jo, já to pojmenovala vlog 0, to je trip v Vltavě. Protože to není oficiální vlog, ale to je první vlog, takže to bylo 0. Chytrý, co? No a jinak, nevím, dala všechny věci z auta. Chybí tam ty podsedlovky, no. Mám tady jenom nějaký, který nepoužívám, tak jsem je musela vytáhnout. A... Ty jsi jako hrozná dilina. No, jo, no. Já jsem dilina. A já tady. Jsem na to dost zvědavá, jak se vejdu se všema mýma věcma. Ježišmarja, to je za brzděčky tam. Vy teda vypadáte. Takže, my jsme teďkon byli ještě si přivíz oves s ječmenem, takže jsme byli tady k zemědělcům proto. A s tím, že mám vybalený věci, natočím vám, jak to tam vypadá, plus mám vybalený všechno žrádlo. No a teďkon už se půjdu postarat jenom o Hagouška, pořádně ho vydrbu, nějak ho povodím tady. On tady sice byl před 2 rokama, ale nějak jakože ho tady s tím seznámit, připomenout mu to, že jsme tady vlastně byli. A pak pofrčím domů. Nějak je to stáj, ve který je Anička s Liftem a Dočou. Je její nová kopča, jestli jste to nějak nepostřehli. Liftiáka vám ještě půjdu natočit. Možná s Hagouškem ho nechám počítat si. Když mu bude ve výběhu vlastně. Jedno, jo, bobkám. A holky jeli teďkon z domu, protože se jim dělalo špatně a jeli se nějak převlíknout, protože Anička tady odsud bydlí kousek. A tak no. Já nevím, jestli jsem řekla všechno, to je hrozně to takový zmatkový ten vlog dneska. Tak my jsme Hagouška právě takhle vyčistili a jdem se s ním projít, protože je trošku v nervíku. To je hrozně nenápadný. Má trošku nervíky, je takový hodně vyjukanej, tak ho jdeme nějak uklidnit, nějak se s ním projít a uklidnit ho. A za chvilku přijede Ančí, tak je dáme očuchat s Lifťákem. Takhle, v těle těch dveřích si je stáj, tamhle je sedlovna, tady jsou venkovní boxy, kde bydlí lift a tak. A tady máme takovou halu, kam teď půjdeme. Teda vypadá hala. Hagouček už je v klidu. On tady byl, on si jenom potřebuje vzpomenout na to, že tady byl. A takovouhle halečku pěknou máme. Hagouška jsme pustili. A náš tým je tady Zuzanka, která fotí. A vrátil se Mikeš. A s Ančí, která šla pro Lifta. Takže... Libový. Nervazní a Hagouška jsme tady vypustili. Ať si tady jako běhá a kouká, protože je takový celý napjatý, tak ho trošku uvolníme. No ale nikdy není drama, že jo? Ale k tomu překlusal. Čau kámo, my se známe. Je teplej. No asi. Je to on, je to pořád on. Hovado.
Oba. Já ho vidím, teďka budeš nevědět. A Bohučku, ty musíš jenom zapadnout. Wow, wow, ono se to rozeběhlo. Nestíhám, nestíhám. Kožko už máme zpátky v boxíku, už vypadá docela klidnější, což je dobře. Kamaráty na něm už celkem dost závislý, teď jsme ho odčervili, protože nový ustájení, teď mu dám mysli, ať prostě dostane nějaký jídlo, ať je v klidu, ať se cítí jako doma. A půjdeme za holkama na chvilku a můžeme jít. Jinak je to taková malá, to je takový pěkný. Takový koupeček, tady to je moje oficiální kopanice, ve který mám granulky a vitamínky. A tady mám vypučený popelnice na ječmen a oves. Máme Aničky novou kobylu, já vím, že vypadá klip. Tady máme lišťáka. Aničku. Mikeše, toho nevidíte, Zuzku. Dianku s goblinem a Dianku s komčou. No a takhle si tady tak jako nějak budeme žít, kromě teda Zuzky a Miky, ty sem nepatří. Prosím. No, nepatříte sem. Tam. Takže jdeme, pánové, něco málo jsme pochotili teďkonc a už tady není moc co dělat. Nedělám vždycky, když jsem první den ve stáji, tak s tím koněm nic nedělám, takže už jedu domů. Takže doufám, že se vám to líbilo. Jestli máte jakýkoliv otázky, tak se koukněte, tak mi to napište dolů do komentáře nebo na Instagram, já vám na to ráda odpovím. A bude to všechno pro dnešní video, tak doufám, že teď, když jsem s Ančí ve stáji a Mika vlastně tady je u nás hrozně blízko, takže budou videa nějak častěji. A mějte se, pa pa!